Vážení přátelé, osvědčila se kombinace negativní motivace a pak pozitivní. Ukážeme to na příkladech. Nechci kouřit a kašlat, chci být fit. Nechci prožít alkoholové delirium, chci dobře myslet. Nechci se zbláznit z drog, chci být duševně zdravý. Nestojím o dluhy z hazardu, peníze použiju lépe. A co když to nebude stačit? Tak vyhledejte svépomocnou organizaci jako anonymní alkoholiky nebo profesionální pomoc. Mějte se hezky a střízlivě.